David, to je auto, ve kterém jsou David Nohála, Diana Vaňková. Posádka pro z Moravy, z daleké Moravy. Dianka je tam prostě asi 83krát, 85krát. Krásný spodzor, sama. Thank you.
kteří se stali vítězi třídy 15. Takže a tohle je samozřejmě trošku širší kytka na 16 stovka, jestli koukám správně, takže auto docela silné, krásné. Takže vyhráli jste, gratulace od ředitele soutěže Pavla Štípka. Tam třeba byly nějaké dramatičtější momenty. Řekl bych, že žádné dramatické momenty nebyly, všechno jsou úplně tak, jak má být. To vítězství k těm 30 nám. Tak hlavně do paměti. Na tuto rally asi budu dlouho vzpomínat, protože jsem tady poprvé a náročné pro nás. Rychlé, takové, ale dobré. A Diana Vaňková.